Ahoj, kočičí přátelé, já vás zdravím u dalšího dílu mojí minisérie Vyrábíme kočkám hračky v karanténě. Já tady, jak slyšíte, mám malýho pomocníka, tak uvidíme, jestli se přidá k výrobě další hračky, ale nejspíš ne. Další hračka, kterou budeme vyrábět, tak se dá vyrobit z různých materiálů. Já si myslím, že každý z nás má doma nějaký provázek, nějakou bavlnku, prostě něco, nějakou šňůrku. A dneska budeme vyrábět vlněný balónek pro kočky. Budeme potřebovat nějaký provázek, já jsem zvolila teda vlnu a úplně jednoduše nůžky a potom naše ruce. Ustřihneme si kousíček toho provázku, je potřeba, aby byl na obou koncích ustřižený a úplně jednoduše si ho vložíme takhle mezi prsty. Jo, jde to takhle, aby prostě z každé strany ten provázek visel. A teď nastane takový motání klubka, kdy si vlastně ten provázek takhle přichytíte palcem, abyste měli ty oba konce takhle chycený a omotáte si to klubíčko kolem ruky. Dávejte si pozor, aby se vám tam nepřimotal ten provázek, který jste si dávali mezi ty prsty, protože ten budeme na konci potřebovat na zavázání. Takže teď můžeme takhle chviličku sedět a jednoduše motat. Tak je dobrý udělat to hodně takový huňatý, protože ty kočky si potom s tím líp hrajou. Samozřejmě záleží, jak dlouhou tu vlnu nebo ten provázek máte. To samozřejmě záleží na vás, taky záleží, jestli máte kotě, jestli máte velkou kočku. Samozřejmě jinak velký balónek bude pro ragdola, jinak velký balónek bude pro sfinkse. Jo, takže já už si myslím, že takhle namotáno stačí, přece jenom tu hračku vám hlavně chci ukázat, jak ji vyrobit. Ustřihneme ten konec. Tak a teď přichází řada na tom provázku, který jsme si právě tam dali původně. Je to teď trošku pro šikovné ručičky. Možná je lepší, pokud jste praváci, namotat si to na levou ruku. Což já jsem teda neudělala, protože pokud jste praváci, tak asi máte pravou ruku šikovnější, protože teď musíte tou jednou rukou udělat tady jednoduše uzlík. A je potřeba ten uzlík potom i utáhnout, jo? Takže uvidíme, jak to vyjde. Já to popravdě nebudu moc utahovat, protože já té vlně asi moc nevěřím, podle toho, jak teď zaskřípala. Každopádně je dobrý to utáhnout trošičku víc. Uděláte si takovouhle jakoby mašličku, tu zavážete na uzlíka, aby se nám to nerozmotalo a nerozvázalo. Tak já to tady takhle nějak zašmodrchám. Tak. A teď zase si vezmeme ty nůžky a tu mašličku tady vlastně v těch ohybech, které vlastně nám tam vznikly, tak rozstřihneme. Tak na obou dvou stranách, aby tam nebyly žádný spojený. Tak i druhou stranu hezky. Paráda. A ustřihneme i ty šňůrky, kterými jsme to zavazovali. Tak a vlastně nám vznikla takováhle parádní bambulka pro kočky. Já hrozně ráda dělám ještě to, že tu bambulku hodím třeba na den do lahve se šantou nebo s kozlíkem, ta vlna krásně načichne, natáhne do sebe tu vůni té bylinky a tím pádem ty kočky si s ní hrajou trošičku líp a trošičku, nechci říkat agresivnějc, ale trošku aktivnějc, zkrátka. Tak jo, tak doufám, že se vašim kočkám tady kulička nebo bambulka bude líbit. Moji kočky dost často zbožňují, až ji rozstupují na ty malinký nitky, takže na to akorát dávejte pozor, aby v momentě, kdy ty kočky z toho začnou vytahávat ty nitky, tak aby vám je nejedly, protože to by mohlo být nebezpečné. Takže hlídejte svoje kočičky, nenechávejte tady s touhletou hračkou o samotě a dobře ji utáhněte, aby se ty nitky z toho tak dobře nevytahovaly. Tak jo, mějte se krásně, ahoj, budu se těšit.